Třeboradická knihovna láká čím dál víc čtenářů. V současnosti jich má kolem 250 a počet svazků v knihovně dosahuje úctyhodných 4,5 tisíce. Nabízí širokou škálu knih pro všechny věkové kategorie. Kdybych teda mohla vypíchnout oblíbené spisovatele, tak je to Vlastimil Vondruška, který píše historické romány ze středověku, ten rozhodně nesmí chybět. Štěpán Javůrek, který se věnuje Sudetům, velice vydařená díla. Musím i připomenout Janu Mernáškovou. Máme tady i knihy od autorů, který vyloženě ty knihy věnovali Třeboradické knihovně, jako třeba David Drahonínský. Ukážu. Kromě knížek jsou ale k dispozici třeba pohádky na CDčkách nebo deskové hry. A také jsou tu zdarma kuličky na kuličkovou dráhu. Mezi jednu z novinek patří i možnost zapůjčení takzvaných mluvících knížek z edice Kouzelné čtení od Alby, které jsou oblíbené nejen dětmi, ale i rodiči. Co děti milují, jsou tyhle ty Alby tušky a ta kouzelná čtení. Teda oni mají spíš radši ty děti pohádky. Ty jsou hodně pučovaný, ale teda chápu, že vyjmenovaný slova zrovna tak často pučovaný nejsou. A v Třeboradické knihovně je mimo jiné také checkpoint, kontaktní místo veřejné správy. Můžu vlastně tady vyjet výpis katastru nemovitostí, výpis trestního rejstříku, výpis z bodového hodnocení řidiče. Knihovna má k dispozici online katalog, přístupný je z webu městské části Praha Čakovice. Otevírací doba knihovny je v pondělí od 3 do 6 a v úterý od 1 do 7 odpoledne. Je ale možná i individuální domluva. Takže tady se nacházíme v prostoru, říkám tomu knihovní zahrada. Je tady vidět, to jsou sedací schody a pódium. Ta zahrada je teď smutná, ale v létě tady nádherně kvete. A odbor školství, kultury a sportu městské části zde plánuje na jarní a letní měsíce autorská čtení, představení pro děti a různé besedy.